Ahoj, jsem tady s GTAčkem Vice City, což je pokračování GTA 3. Naštěstí to vypadá, že ve stejném engineu, takže to bude pravděpodobně stejně dobrý nebo lepší než trojka. Měl jsem s tím ale mnohem větší problémy to rozchodit pro streamování nebo vůbec to spustit, protože já to mám koupený na Steamu a tam to vůbec není připravený na to, že by to mělo běžet na Windows 10. Takže se to vůbec nespustilo. Po dlouhé době, co jsem zkoušel všechno možné i kreky, tak jsem to konečně rozchodil, ale pak tam zase nefungoval širokouhlý formát obrazu. Takže i když tady v nastavení, když si dám nastavení zobrazení a je tady širokouhle zapnuto, tak jsem si to zapnul a sice už tam nebyly ty postavy natažené do šířky, nebyly to tlustoši všichni, ale všechno to, co je ten HUD na obrazovce, jako je mapa, ty ukazatele životu a tak, tak to bylo pořád natažený. Takže mapa nebyla kulatá, ale šišatá a podobně. A to nesnáším, takže jsem to nemohl přežít. A řešil jsem, jak to udělat. A zjistil jsem, že to snad ani vyřešit nejde, protože respektive ono to funguje, když se z internetu stáhnou nějaký programy na to, aby to fungovalo. Tak pak to funguje, ale zase to nejde streamovat. Protože to OBSko si řekne, že tuhle hru prostě streamovat nebude. A stejně jako mi to dělalo problémy u GTA 3 ke konci, že všechno fungovalo, ale jak jsem kliknul na začátek vysílání nebo jsem přepnul obraz, tak jak se to spustilo na té plné obrazovce, tak to bliklo a v OBSku černá obrazovka, už dokonce už s tím nešlo nic dělat. I když jsem to vypnul, musel jsem vypnout OBSko, znovu ho zapnout a pak to takto fungovalo. Asi nějaká chyba OBSka, nevím. Tak tady to dělalo vždycky. No a nakonec jsem to vyřešil šíleným způsobem, musel jsem to tamhle, mám spuštěnou vlastně hru, tady mám spuštěný náhled, na který vlastně koukám, ale hraju přitom tam a tenhle náhled já díky tomu nahrávám celou tu obrazovku tam. No prostě hrůza. Já to odstartuju a uvidíme, jestli to vůbec bude fungovat, jestli se to nezasekne, jestli to vůbec pojede a tak. Mám tam i češtinu, jsem nainstaloval. Nechám tam i tohle intro, protože si to nepamatuju. Tak abych aspoň trošku něco věděl. Už to tady vypadá, že to bude trochu roztáhnější než ta trojka. Tam se mi líbilo, že prostě nikdo se s ničím necrcal, prostě pocem, udělej tohle, o to vymalováno. Ale ne, už to končí, takže snad to nebude tak strašný. No ještě teda nevím, co mě čeká. Doufám, že to nebude celovečerní film tohle. Jde nějak postiženě. Tady se něco stane. No jo, už je to tady. Thank you.
Mě netrefil, jo. Teďka už budu hrát. No, krásně kulatá mapa, konečně. Tak už na první pohled mi to přijde hezčí, i když se podívám třeba tady na to auto, tak ty textury jsou taky úplně rozplyzlý, ale nevím, z nějakého důvodu mi to přijde hezčí. Takže já mám je tamhle za tou tečkou. Moment, nastavení, zvuk. Asi to z hudby já ji radši vypnu. Oni tam, myslím, že tady už do toho dílu cpali nějaký známý písničky. Radši to vypnu. Takže projedu se po novém městečku. Tuhle hru jsem moc nehrál, na rozdíl od trojky. To jsem hrál snad jenom jednou a ani jsem to, myslím, nedohrál. Jenom jsem si tady blbnul, zkoušel jsem pár misí. No, samozřejmě, když je to druhý a další díl, tak to musí být celý fialový a růžový. To už známe z dnešních her taky, že jo, vis Far Cry. A ještě, co teďka byla ta barevná hra. Mám zaparkovat autem nebo pěšky? Autem. To je všechno. Musím tam zalíst. Tak, pokud mi misi, můžu si to uložit u kazety pro pokračování. Se postav do středu růžové značky. Jasně, tak já si to uložím. Třeba to spadne a už to nepůjde spustit. Opravdu chceš hru uložit? Ano. Tak, jdu sem. Já mám nějakou rychlou myš, mám. Já si ji trošku zpomalím. Aspoň tady přímo na myši. Bude asi dobrý. Tak. Pěkný moderní telefon. Mobil. Na mě řveš, jsem málem nepřežil, ty parchante, já ho odprásknu. Už mu zase leze do zadku. Tohle mě na těch hrách vadí, že je tam vždycky nějaký přiblblej příběh a ten hlavní hrdina, co jsem já, se nechá buzerovat od tady těch ostatních. Se dostal do právníkový kanceláře, následuj ikonu L. Home nebo V na změnu kamery. Home nebo V, jo, proč home? V, nic to nedělá. Home, taky nic. Dobrý, no. Jsem mu tohle své auto, co tady mám. Abych nepáchal výtržnost. Na L-ko, to znamená na druhou stranu. No, krásný den, hezká grafika. Tady jsem to mohl vohnout, asi jsem měl. A to tady otočím. Ale poldové. Zelený poldové. Já si tady jedu jak na výlet. Ale to nějaký brko. Hydrant, schválně. Test hydrantu. Prší skrz. No tak to je amatérismus.
Máte nějakou divnou mapu, teda mapu, tu kameru, nastavení, ovládání. Tady mám zase pomalou hrozně myš. Změna ovládání. Já si to asi změním tu myš tady. Já nemůžu zpátky. Nastavení myši. A nebo ne. Změna ovládání. Takže. Nastoupím rádio, klaxon, jestli změní pohled. Home nebo V. To nefunguje. Pešky. I tady. Hlavně tady to chci. Takže když dám V. No, teď to jde, to je zajímavý. To jsou všechny tyhle známé kamery. Tohle nechci, to je moc blízko. Tudle, a tam musím z druhé strany, nebo co? Je motorka. Jo. Motorky, to je novinka tady v tom. Mě taky vyhovovalo, že v tom minulém díle v GTA 3 ten hlavní hrdina nemluvil vůbec. Takže mě nemohl ničím rozčílit. Já nevím, proč já bych to měl řešit. Já jsem málem přišel o život. Prostě blbě dohodli, no. Tak co? Co já s tím? Jasně, na mapě se jdu převlíknout. Tam je nějaká převlíkárna. Ale že bych si vzal tady lepší auto. Co to tady na mě čeká? No jo. To bude rychlejší. A ten pohled mi přijde moc placatej furt. A ještě zkusím ty kamery ještě jednou. Tohle nechci, tohle nechci. Tohle je ta filmová, že jo, nějaká, která se mi bude sama přepínat. Nebo ne? Znáte to, co je to, to není, není to to, co chci. Tohle to je ta nejvejší, co je, no. No tak. Tak tady už začínají ty problémy s těma hrama, co jsem měl vždycky. Že mají ten obraz za autem moc nízko a já nevidím před sebe. Na jachtu. A to si mám vzít tu motorku, jo, když to tak komentoval. Oni mi sebrali auto, no to si musím vzít, no. Jak mi vlaje bunda. No, aká to jenom tady po pláži. Ne. A tady je. A zbraně si brát nebudu, zatím po mně nikdo nic nechce, abych střílel, třeba mi je daj. Tak, co se bude dít tady?
Ach jo, tak já tady budu celou dobu koukat na nějaký keci místo, abych hrál. GTA 3 mi přijde lepší v tomhle ohledu. Přijdu, nevybavuju se s ničím, žádný filmečky přiblblí keci, řekne mi, jdi tam, udělej tohle, já jdu, udělám tohle a je to. Už k tomu budu mít první výtky, to vím. A mimochodem, vzpomněl jsem si na tu druhou růžovou hru, a to je Just Cause 4. Tam je taky všechno růžový, fialový. To je asi osud toho, že chtějí udělat něco nového, tak prostě do toho musí dát svítivou, fialovou a růžovou barvu. Já mám dojem, že si moc nezahraju. No. Budeme koukat, tak tady kecaj. Kdyby to nechali na mě, jak tam přijdu, potopím jej s tou lodí a je klid. Se začnu těšit na GTA 2 a 1, který si potom taky musím dát. Já musím dát všechny GTAčka. Já nehraju. Nehraju. Já jsem koukal na ten stupidní film jenom kvůli tomu, abych výsledkem toho bylo zavez mě domů. Umíš líst na motorku? Aspoň to. Tak. Aj. Už to začíná i tady. Klasický kecání s někým, koho vezu. Teď nevím, jestli to bylo i v trojce. No, ona nekecá. To bylo jenom na začátku, tak jo, tak to je dobrý. Protože to je klasika vždycky. Naberete někoho do auta, jedete přes celé město a oni spolu kecají vys mafie. Tam to bylo furt. Nevíte, jestli máte koukat, ale mafie je aspoň český, že jo, nadobovaná. Ale pak nevíte, jestli máte sledovat titulky, anebo to, co se děje na cestě. A on vytahuje i nohu, když zatáčím. To jsem taky dělal na motorce. Co to je? Na zemi? To je list, jo. Dvoumetrový list? Tak to je vymakaný. To už ne. Že obchází tu motorku, která tam překáží. A teďka ale... Já už myslím, že to skončí chybou, že se netrefí do dveří. Ale ona tam nedošla. Teď ji můžu zabít. A to už je teďka anonymní určitě. Už to není ona. Kdybych ji zabil, tak se nic nestane. Co je tohle? Domeček? Že jsem doma nebo co? Není. Tak já jedu pro misi. Bazuky, rakety. Tady bude rotačák. No konečně. Už jsem si vzpomněl. Nebo aspoň si to myslím teda, že jsem ho tady měl. Ale lakovna. Můžu se podívat, jak to vypadá. A nebo ne, nebudu zdržovat. Už takhle mě zdržují filmečky. Co to je? To je něco, ta cesta dolů. Ale tohle asi podplácedlo policajtů. Ty obchodáky. Hihi, co dělaj? Jak to, že jdou po mně? Když já jsem ho nezabil, já jsem ho jenom trochu přejel. A můžu tady nějak jezdit po zadním. Nebo tady to ještě nešlo. Já se podívám do nastavení. To je důležitá věc, jízda po zadním. Ale to asi ne, to asi nepůjde. Nastavení,
ovládání, změna v autě, to by bylo jenom v autě, náklon nahoru, věž nahoru, to by mohlo být náklon nahoru, na numeráku něco, devítka. Devítka? Co to bylo? Si můžu stoupnout. Tak zkusím ještě další. Ne, se koukám do strany, tady taky, takhle. Dobrý, dozadu se koukám kolečkem. Papolda. Musím ho ztratit, no. Tak se tady aspoň projedu, tady nějaký hezký mostek. Už jsem ho ztratil, no. Zrovna jsem se chtěl kochat a on už zmizí, sakra. Tak musím jít do práce. Jsem tady projel kolem, už se stmívá. Svítím. Já nesvítím. Já jsem zase na druhé straně. Ještě, že to jde takhle projet. Zase nějaký auto pěkný. To se tady blbne, když tady bydlím já. Běž do klubu a najdi Kenta. Moment, tady nějaká zajímavá cedulka, tu si přečtu. To je i to, co je tam nahoře. Je Rosenberg. Jo, ten domeček je, že si tady můžu koupit barák. Mám takovej dojem. Ale nevím, co to potom dělá, když si ho koupím. Každopádně se s mojí stovkou dolarů si asi žádný barák zatím nekoupím. Co je tohle? Nářadí. Na co potřebuji nářadí? Na mlácení lidí. Šroubovák, kladivo, sekáček, baseballka. Nemají skladem, mačeta. Asi něco koupím. Sekáček. Koupil jsem si ho. Nekoupil. Tohle nemají. Jak si to koupím? Hej. Dejte mi to. Já chci sekáček. Máčný F. Enter jsem mačkal a nedalo mi to. F jsem zmáčkal a nedalo mi to. No tak nic, třeba to ještě nejde. A to by... Nevím, no, nechám to být. A tady ta... Budova to bude s tím vrtulníkem na dálkový ovládání. To si pamatuju, že bylo hrozný. Nebyl jsem si jistý. A nebo to bylo tady. Nebyl jsem si jistý, jestli to bylo tady, anebo v GTA 3, protože tam bylo taky staveniště s červenýma těma traverzama. To je na druhé straně, já myslím na druhou stranu. Tady přes most by to asi chtělo. Sakra, ta motorka, ta není dobrá na takovýhle kličkování. Už to vidím. Brzdi. Tak. Jsem tu. Klub Malibu. Já chci auto Malibu. Chevrolet Malibu. Thank you.
najít kuchaře. Sebrali mu motorku. Tady se dá skákat, dej to sem, já si to hned vyzkouším. Tak sem dej tohle. On mi tam vyjede auto. A sakra. Umím plavat. Asi ne. No, tak aspoň vím, že tady taky nemůžu do vody. Mise se nezdařila. Ježišmarja, to musím znova. Hele. Sanitka. Vyzkoušíme sanitku. Nějaká menší než v trojce. Se mi zdá. No, nějak moc se nekejve. Jsem byl zvyklý na tamtu kejvací. No, možná to ještě rozkejvu, že jo. To, ten to vohnul. Tak sakra uhněte, jsou tady malé ulice. Dobře, jak to vemu tady, tudy. Co to tady je? Takových zajímavých míst. Jaký parkoviště tam bylo nahoru. Sakra, jsem nějak daleko. Nemůže bydlet někde u nemocnice, tam budu totiž často. Au. Ale já jsem to zničil, ale jak mi to zaseklo. No, jsem to vykličkoval. To je nářadí, já bych potřeboval zajít do toho, do té převlíkárny. Protože si chci koupit nějaký lepší hadry. Tady to se mi nelíbí, co mám. Aha, já to nemám už. Mě to sebrali. No, tak vemu si auto. Musím si mu vzít tamhleto. No. No nic. Takže teďka neskáka do vody. Tamhle vzadu vidím ten most, takže tam na ten se vydám. Teď tady potkám v protisměru něco, že jo? Samozřejmě. No hele, já jsem se trefil rovnou. No, jsem tady. Dával misi. Hezky jsem tady zaparkoval. Akorát připravený k odjezdu. Zase mi to sebrali. Já jsem byl moc blízko. O, vyměním za lepší. A to je to, co jsem chtěl, akorát, že tam to bylo bílý. Podle nic, dobrý. Vyhodil jsem sice řidiče přímo jim pod kola, ale dobrý. Je, tady je nějaký hezký skok. To musím vyzkoušet. Trošku se na to rozjedu, abych tam nezůstal viset. Je, ono začalo pršet, teď to bude klouzat. Opatrně. O. Ani jsem ten druhý nájezd nepotřeboval. Tam něco bylo. No dobře. Myslím, a tamhle další. Ale já dělám misi. A ta je někde tady. Kuchař. Jau. To je z Kung Fim. Tak, ještě ti to nestačilo. Vem si jeho telefon. Dej to sem. Jsem mu zabil, jo. A, nějaký komando kung fu těch, kung fu kuchařů. To bude zlý, já mám pistoli.
Asi musím zdrát s ním. Kuchaři se sekáčkama jdou po mně. Můžu sprintovat, pak se unavím. Já jsem zkoušel sprintovat, místo toho jsem vystřelil. A už je to tady, zase kecací mise v autě. Kam mám jet? Ani jsem nestihl se naučit sprintovat. Najdeš ammunition. No, to vidím. Tak jedu tam, no. Tamhle lakovna. Jak to tady vypadá vlastně s mapou? Zkusím M, jen tak cvičně. Nic. Že by teď zase mapa nebyla. Takže rovnou pro pistol. Já jsem chtěl prosekáček, chtěl jsem být hodnej. Neprodali mi ho. To je zase z druhé strany, nebo co? No jo. V jiný ulici úplně. Tak si koupím rovnou pistoli, no. Chtěli to, já to nechtěl. Trošku slalom jsem si tady vyzkoušel. Postav se na značku a prohlídni si zbraň levou nebo pravou šipkou, co můžeš vybrat zbraň, to víme. Stisknutým pravý shift si můžeš koupit. Ať předtím. Aha. 8 typů zbraní. Najednou můžeš mít u sebe jen jednu zbraň. Jeden typ pistole, jeden typ pušky a tedy. Ukažte, já se tady trochu porozhlídnu. Máte tady rotačák. Tady mají prdlájs. Kolik mám? Pořád stovku. Mám na pistoli. Nechci. Tak f. Protože pistoli už mám. To mi stačí. Nebudu utrácet svý drahocený peníze. Co tady ten blbón, co chce? Někam odvíst. Ten pohled mě zabíjí, jak je to placatý. Snad budu se zvyknout. Hele, co to je? Zákaz nahatých světel, jo? Co to je zase za nesmysl? Tady se nesmí kouřit. Jo. Já prej, že si musím kupovat zbraň. No, to byla jenom taková odbočka, která vznikla z toho, že omylem jsem uhnul někam, kam jsem neměl. Jsem chtěl uhnout, měl jsem teda tudy, nebo až úplně nudy, ale to je jedno. No, tudy si to vemu. Zkrátka, ale nějaká nová ikonka. Jo, já když jsem dole, o úroveň níž, tak ono mi to ukazuje, kde, kterým směrem to je. Šipka nahoru nebo trouhelníček. Buď je to tak vymakaný, že šipka nebo trouhelník s hrotem nahoru ukazuje, že je to nade mnou. A když bude něco pode mnou, tak bude třeba ten trouhelníček otočený dolů. No, už vypál. Dvě stovky, nic moc, si to jdu uložit, abych něco nezanedbal. Já chci hatry. Uložíme moji pomalou myší. Takže kdeže jsem si to mohl brát, změnit hatry? To asi nebylo tady, nebo jo? Zkusím se podívat sem. Já teď nemám čas vyřizovat hovory. Divný sedátka s bambulkama. Tohle má gangster doma, jo. Tady je v oblečení. Jinak. Jak mě se přes jednu... Jdou smazány. Aha. To je jenom jako takhle, jako, že se jako převlíknu, jo. A vypadám furt stejně. To je divný, ne? Teď mi to tam psalo, že mi...
Jo, aha, jo, že on mi to psal, že se tady můžu převlíkat, ale já jsem myslel, že mi to dá opravdu jiný vzhled. No, tak nic, no. Tady bych mohl rozstřílet. To nepůjde, ale zkusím to. No, nic. Oni po mně jdou. Proč po mně jdou? Můžu si to uložit teď, když po mně jdou, budou po mně furt. Ne, já jsem chtěl jo. Furt po mně jdou? Co to je za vehikl? Nějaký kolombovský auto? To asi moc nepojede. Menší tank. Já jsem si nevšiml, jak jsou tady řešený názvy aut, jestli zase úplně stejně je, ale moc to teda nezatáčí. Já vždycky přijedu z druhé strany. No zastav ty tupče, když tam potřebuju zatáčet. Tady mám fichtla připraveného. Hele, moje sanitka tady ještě parkuje. Policajta už jsem setřás. Tak zase za tímhle hňupem. Chrápe. Ach jo. Tohle se mi líbí. Jak si to tady hraje na strašně vymakaný příběh. Ty scénky. A pak vylezu před barák. A tam prostě cizí auto přejede cizího chlápka. Vystoupí z toho auta a uteče. Jenom proto, aby získal kladivo. Kdybych náhodou neměl žádnou zbraň. No nic. Já to asi vemu sem. To vypadá, že bude někde vejš a blíž. Ale možná ani jedno není pravda. Pěkně přeběh auto. No dokonce se zdá, že je to docela daleko. To vůbec nejede, co to je, jak tímhle mohl někoho přejet. To vypadá jako poldové. Zase na druhou stranu musím. Když už jedu tak pomalu, že skoro stojím, tak si zkusím znovu nalíst a podívám se, co to je za auto. Glendale. Nejde vůbec přečíst. Glendale. Asi. To bude tady? Nebude, jo. Bude. Rozfláky auto. Kladivem. Do toho zatluču hřebíky. Asi musím to takhle vzít po kouskách. Ještě jo. Přední okno chci zrosekat.
mimochodem, to vypadalo jako taxík. Já si to rovnou vemu. Když jsem to rozsekal, tak to určitě pojede líp, než to, čím jsem tam přijel. No možná, kdybych to ukradl cestou. Nebo rovnou, kdybych to ukradl. Hele, jezdí na kolečkových bruslích. A rozflákal to bouráním cestou, tak bych udělal dvě věci najednou. Nemusel bych se tam zdržovat s nějakým lácením kladivem. Teď jsem to měl asi hodit na druhý ostrov. No tak, na mapě mi to ukazuje tudy, tak já to vemu tudy. Pořád rovně. Tohle docela jako vyrušuje z toho, že musím pořád koukat na tu mapu. A pak nekoukám na cestu, ale co se tady děje? Kladivem do hlavy, či asi na čemu kladivo, aby ho to hned nezabilo. I když jako kladivo do hlavy, to by ho asi zabilo. Jsem si nepřečet, co s ním, co tady rozhovory jsou. Nezabíjej je, aha. Ale nezabíjej je. Tak to na něj asi nemůžu kladivem, pěstičkou. Ty parchante, co se to tady děje? Aha, tak mu ho stejně musím rozflákat. Tady mi ještě vysypali kladiva, kdybych náhodou neměl. Vysadím mu dveře, tak. Kapota, tam mu tady nesmí zůstat. Je venku. Dveře ven. Druhý dveře. Tak, ještě tady vzadu. Kufr otevřený, to by taky mělo jít urvat. Mise splněna. Jo, ještě moment. Já se ještě tady... Já se nepodívám, podívám. Se podívám, jestli se vůbec nahrává zvuk. Jestli to s touhle pomalou myší zvládnu. Se musím podívat tadyhle. Tohle bude trošku speciální akce. Teďka se přepnu zpátky. No to chvíli trvá. Už jsem tam. Jo, něco to dělá. Až praštím do auta. Jo, takže zvuk máte, tak je to dobrý. To jsem si vzpomněl brzo. Takže další mise, jo, to bylo celý. Chci rotačák. To, co to bylo za auta? Chci, dejte mi je. Oni mi zmizeli. Jedno tady zůstalo. Dej to sem. Jak tam leží. Ani nemůže vidět ven. Teď má hlavu úplně pod oknem. Ach jo. No, já sedím už trošku líp. To jsem pomohl teďka policajtům, protože to byla hrozba pro jízdu po silnici, že jo. Ohrožoval všechny ostatní, když neviděl, kam jede. To je? Ježišmarja, mi někdo volá. Jo, Sony, tebe chci odprásknout, parchante. Nemůžu skákat, když telefonuju. Somore si. Už se vykecal. Už se dál vykecal tady s tím růžovákem. Co to tam je za kovboje? Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack?
I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay, what could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should. Stop by my office sometime. Aspoň něco. Takže oni mi vlastně z toho rozhovoru vůbec nevím nic, že mám píchnout do vosího hnízda, nějaká metafora, že mám někde někoho naštvat a převlíknout se. Na to nepotřebuju složitý filmy. Takže a tady, tudy se asi projet nedá, co to je, tam se podívám teda. Co to je? Parkoviště. Skočíme si ze zhora. Nebude tady něco schovaného? Neříkejte, že je to obyčejný parkoviště, kde nic nebude. Oni mi to říkají. No nic, takže já potřebuji tímhle směrem, takže to vemu tudy. Hop. Já se mohu skočit na střechu, ale to bych se musel víc rozjet. Nic, já si jedu pro hadry. Já jsem docela blízko, takže tady. Zastavím kousek dál, aby mi auto nezmizelo, tady by snad zmizet nemuselo. Budu si vybírat, nebo mi něco dají? Něco mi dají rovnou. Montérky. Dobrý, no. No, teď jdu píchnout do vosího hnízda. Mám to, co děláš? Tady jsem to mohl střihnout. Tak to tady střihnu. A semhle. To vypadá, že tohle neprojedu. Máme zabít, nebo co mám dělat? Ježiš, těch tady je. To bych chtěl granát. No co bych s nima dělal? Přemlouvat je asi nebudu. Takže teď trošku rozjedu. Jo, aha. To mám vyprovokovat. Snížit dodávky. Takže oni po mně nejdou. Já jsem je rovnou rozjel. Měli mi to napsat dřív. Polda. Můžeš střelit do sudu, jasně. Když zabiju někoho, kdo má zbraň, tak mu vypadne. Co? Já byl hodnej. Uhněte, nebo vás sejmu taky. Nebouchne taky. Budu se vzít ručně. Už to hoří, už nebudu plejtvat. Bum. Litr. Co vy tady děláte? Se tady prostě budou mydlet. Uhněte, mydlete se, ale poldové, pryč, my se tam mydlej s nima. Montérky byly doručeny v nákupním středisku North Point. Ale nějaký Ačko se mi objevilo, jedu za Ačkem. To je hned tady za rohem. Jau. Zase telefon. To jsou ty mobily, no. Jaký byl klid GTA 3, kde mobily nebyly.
A to se odehrávalo v novější době. Vlastně tam byl pager. Pager tam byl. Tak co zase kecáj? Blablabla. Na jachtě, já ti tu jachtu potopím. Škoda, že to nejde. Co je tohle? Limuzína jede ze staveniště, to nevypadá dobře. Tam bude zabetonovaný nějaký gangster někde. Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Já prostě si nezahraju. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son? Oh yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt, and you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothes. Teď jsem měl monterky, kdo mě zase převlík? Stylový oblečení. Myš si pro oblečení na golf. Nedávejte mi botičku, já jsem tady byl jenom na skok. Takže golf, jo, oblečení, tamhle. To budu mít nějakou tu přiblblou čapku, ne, golfistickou. Jako ve filmu Volný pád. Mimochodem, super film. Bych si ho měl zase někdy pustit. Viděl jsem ho asi jenom 8krát, řekněme. Když to tak odhadnu. No, tady nějaký hamburger krám s průhlednýma výlohama, to znamená, že by se tam mohlo dát vejít a něco tam vyvádět. Jako ve Volném pádu, to bych mohl zkusit, já se tam půjdu podívat. No, když jsem to říkal, tu čapku sice nemá, ale ten trapnej oblek, jo. Já se musím jít podívat do hamburgerárny. I když jsem v misi, tak mě to zajímá, jestli se tam dá vlíct. Jestli mi dají oběd. No jo, dá se tam. Co to je tohleto? Tak co se tady děje? Hele. Balíček, jeden ze sta, aha. Dej mi hamburger. Máte tady nějaký, to je pizza. Pepperoni. Veganská pizza, sírová, co je to nahoře? Cheese, sausage možná. Mě nic nedá. To je tady jenom kvůli tomu balíčku, to je nějaká blbost. Tady se bude odehrávat určitě ještě nějaká mise, to by tady jen tak nedělali. No to auto, hele, vemu si to, zjistím, jestli tady to taky zpomaluje, nebo jestli to dělá něco jiného. No, zpomaluje. No, nevím, na co bych to využil. A letadla za sebou dělají čáry. Když vlezu do auta, škoda, že to nespomaluje, i když vlezu do auta. To by se mi líbilo víc. No. Takže já jedu tam, kam jsem měl jet. To je na tu jachtu někam, na ten jeho slavný golf. Byly zase schody nahoru, tam bych se měl podívat, tam bude určitě něco schovaného. Ale, to už jsem tady. Už mi hoří auto, hele, čoudí. To v trojce nebylo, tam rovnou hořelo. A teď už nehoří, jo. Nečoudí. Tam se jenom pářilo z toho, z chladiče. To si pak vemu. A pak už to jenom hořelo. A autíčka, tohle chci. Mě to tak rozrušilo, že jsem si ani nevnímal. Hele. Jsem ani nevnímal, co mám dělat. O hele. Dejte mi to znova. Dáte mi to ještě. Jo, to je moje, já si to tady beru. Oni mi to sebrali.
Nic říkal, že tam nemůžu se zbraněma. No. A kladivo mi nechali. Baseballová pálka. Jasně, vyměním za kladivo. Co vy? Vy jste normální, vás nechám. No, konečně pořádný auto. Pokaždé, když nasedneš, dostaneš golfovou úlu, pokud máš pro zbraň volnou pozici. Jasný. Jedu někam. Mám 100, nemusím si to brát. Mám nějaký závody ve vozejkách, ne? On tam má naložený hole. A já je nemám. No taky mu to pojede pomalejš, jo. Bude víc zatížený. Cože? Co děláte? Já za nic nemůžu. Pojď ven. Ty parchante. Já jsem s tím nechtěl odjet. Já jsem ho chtěl jenom zbít. On mi zdrhne. Oni mě zabijou. Nechte mě. Oni mě nechtějí pustit. Onem. Nasednout a ujet. Oni mě nenechaj. Tak to je fail. Kde jsem? Já jsem někde pod autem. Já vás musím... Hele, oni mě nechali bejt. Nebo se tam zasekli. Rychle pryč. Dobrý. Tak kde je? On je tady blízko. Hehe, ten blbec neujel. Škoda, že nespadou vody. Že oni tam otravují, já budu muset zajet. Oni tady budou takhle otravovat, až je opravdu zajedu. Do vody ne. Já je musím sejmout a pak tady toho v klidu oddělat. Kom šel? Důležitý je, že je po něm. Vás tady ještě je. Je to všechno. No ty jsi na mě vzal autíčko. Tak ještě jednou přes ručku, ještě že to auto má ručku. Zase šel někam do nebe. Spadni tam. Tak, tak se mi to líbí. Já to nevědu. A teďka v klidu. Budu na cestě. Za ním. Životnost. Jestli si ji vemu takhle autem, jestli to vylepšili. To bude dobrý, nevemu, no, tak to nevylepšili. Ale radši budu spěchat, protože on zdrhá. Já jsem chtěl vystoupit sám. On mě zabásne. Nebo jsi jenom ochranka. Jestli jsi jenom ochranka, tak je to v pohodě, dobrý. Prachy jsem si vzal. Zvednu si zpátky co jsem měl, dej to sem. Ne, zdrhnul, sakra. Unikl. Hele, zatím to přelakovali, zatím co jsem tam blbnul. Někam se mám dostat. Takže já to nebudu opakovat. cesta na další ostrov. Ani nevím, jestli jsou tady taky tři ostrovy, jako ve trojce. Takže Ačko, Cčko. Takže já pokračuju dál? Dobrý. On třeba unikne vždycky. I když nevypadal, jako že by nešel úplně dostihnout. Ale kdo ví. Tak já to vemu k tomu, co bude blíž. To znamená Ačko. Aha, on se to opakuje. No. Come in and park yourself on the hide, son. Takže ho fakt musím sejmout, nesmím mi zdrhnout. Co se tam děje? No to je... Tak jsem viděl ten balkon, že tady tak divně blikal. Ale to on jenom divně bliká. Protože to tady nemá vyhlazování textur.
Takže znova si musím koupit tady ten přiblblej obleček a znova. A tak já jedu do slepý ulice. Tak dobře, teď už jsem chytřejší. Já jakmile je zajedu všechny, tak on začne zdrhat úplně, se mi zdá. Teď jdu blbě. Co to tady máme? Vesta, no jo. Takže tady se převlíknu. Zajedu si na golf, přejedu je. Budu sledovat, hlava nehlava. Pak si ani tu pistoli zpátky brát nebudu. Protože mi bude stačit ten samopal, co si vemu. A rychle za ním, aby nezdrh. Ježiši, on už je to tady. Jsem se rozjel, jak kdybych měl jít někam daleko, on je to hned za rohem. Teď bude za chvíli hromada aut. Ale když to tady zůstává. Co kdybych, on asi chce nasednout tady do toho auta. Mám takový dojem. No tady takhle zablokuju. Tohle to si připravím hned před to. Jenže tohle hoří, to není dobrý. No, aspoň to bude další fail. Dobrý. No, kdybych ho zabil rovnou tam, to by byl rovnou klid. Protože, jenže jak, než nasedne, tak bych ho musel nějak přejet. Tady si seberu ještě životnost cestou. To bych měl 100. Tak. No a teďka musím nějak chytře zajet, anebo ho hodit do vody. Tak pojď, prdělo. Musím vystupovat. Co ty tady sedíš v tom? Když to je takový mírumilovnej, tak bych ho mohl dostrkat do vody. No, to nemá výkon. Ale nahoru bych mohl vyjet. Bych byl pak připravený. No to tam nevyjede. No to nemá výkon. Kdybych tam vyjel. To nepůjde. Nejde. Co když tebe tady vytáhnu a tím je zbudím? Jo. Že jsem vzbudil i jeho. Tak to nebyl dobrý nápad. Nechte mě, já se nemůžu hejbat. Kam běží ten blbec? Tak jsem tady posekal všechny a je to. Že on ujíždí, já jsem je nechtěl posekat všechny. Ne, neujíždí, ještě tady blbne. Do vody s tebou. Jo, jdi tam. Ne, já tam nechci. Vylezu. Vytáhnu ho. Pojď sem. Já ho nedoženu. Doženu ho. Tě přetáhnu. Můžu mlátit za běhu. Já ho předeběhnu a pak se na něj počkám. A nebo ne. Aj, zle, tak. A je klid. Co ten tady jezdí? Dej mi to. Má dokonce dva pytle s těma uholema. Ale těm strážníkům se to asi nebude líbit. I když by oni by o tom neměli vědět, co jsem tady vyváděl. Věděj o tom. Nevěděj.
nic. Mějte se. Hezky jsem si zahrál. Na golf. Převlečeno. Aha. Se můžu takhle převlíknout. No, takže další mise bude, že to vemu tudy. Tudy to nevemu, tam to nikam nevede. Takže musím zpátky. A zase to, co bude blíž, to znamená, že Ačko. Ty budou teďka spokojení, co je to tady za sněm. Nic. Jo. To mě za chvíli chytne, abych měl asi přestoupit do něčeho jiného. Zase tahle slepá ulice, zase mi tak líbí, že do ní furt jezdím. Co to je za velký auto, ukaždej to sem. Co to je? Ale dva lidi tam sedějí. Rancher. To je písmo, kdo to má lušit. No a tady v tom oblečku tady chodí, nechci, co jsem si to v oblík pro boha. No neříkej mi, že to budu opakovat znova. Kvůli něčemu. Opravdu. Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it. I'm no builder. No, I was thinking more of your demolition skills. Tak konečně nějaká demolice, this to is chci. The development as planned, and this is the property that we're looking at. You're trying to say this new office block is kind of in the way. You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I... As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city. Where can I get more guys like you? Dostaň se někam, co se má zbourat. Já chci bourat. Že oni mluvili o nějakém staveništi, to ještě nebylo ani postavený. Nebyl to Hammer. Ne. Jako v GTA 3 chci odbouchnout celou rybárnu, potopit celou loď a podobně. Ježíš, to už je teď, já myslel, že to bude až někde dál. Přesun 4 bomb. Ve volném pořadí, no akorát, že to mám na čas. Se moje oblíbený mise na čas. Umístit bombu levým tlačítkem. Pokud udělám blbě, můžu zvednout a znova. Jakmile zvedneš první bombu, spustí se časovač. Poté na to mám 7 minut. Ještě jakou dobu. Vlastně po schodišti musím lítat vrtulníkem. Takže nahoru, dolů se zvedám. Ježišmarja. A jak jako otáčím pohledem? Teď mi to psalo. No jasně, otáčet to vím, no. Sice hezký. Za sebe se můžeš podívat tak, že stiskneš. Ale já se nechci dívat za sebe, já se chci. Dívat tam, kam letím. Tak to je super. Ježíš, takových údajů, takových informací. Ještě něco blikající šipka nahoru, znamená, že to no, jasně, to vím. Dál. Šipka nahoru, pak šipka dolů. Jasný, dál.
Čtverec znamená, že jsem to jasně, že je to tam, kde jsem já. A to je všechno. Jak se otáčí obraz, jestli se to nepsalo na začátku, tak nevím. Co ještě podívám tady na nastavení zase. Standardní změna ovládání. V autě asi. Pohledy můžu měnit. Náklon. Akce přikrčit. Změnit pohled, to V můžu zkusit. Takže já zkusím V. To je asi jediná šance. No a je to k ničemu. To mám jako opravdu lítat tady tím jedním pohledem, to je nějaký divný. A ještě ke všemu to musím ovládat. Na 150 klávesách. Ale on se ten pohled otáčí, když se otočím hodně. Nebo když pak jedu dopředu, aha. To je hrůza. To je hrůza. No. Co musím otočit. Ono to ještě automaticky klesá furt. To musím furt zvedat. To neudělám. Půjdu na jinou misi. A nechám to na jindy. Šílený. No tak mohl jsem taky klesnout ručně, že jo, nemusím tady takhle blbnout. Po mě budou střílet? Něco dělají. Tak. No. Vrať se. Jsou dobrý. Takovýhle šílený ovládání, kdo to vymyslel, pro Bůh. Stačilo to zapojit myš. Bylo by to úplně v klidu. Zvedej se. Předu. Tak. Druhá bomba je taky do... nahoře. To je raz, dva, tři, čtyři. Šest kláves na to potřebuju. No. Jak jsou ty schody tady? Já se musím otočit. Nahoru, ne. Já jsem ho rozsekal. Teď se mi to ještě bouchne, jo. No, už mi to hoří. No, to ještě lepší. A je to mrtvý. Strašný. Jdu na jinou misi. Jdu za C-čkem. Tohle bude peklo. To vidím tak na celý jeden díl. A nejhorší na tom je, co jsem to tady viděl, že ještě k tomu strašnému ovládání se ta helikoptéra ničí. No, obyčejná plečka. Takže, Cčko je tamhle, rovně, hele, tam je nějaký, jo, nějaký speciální, něco, jo, to je telefon. Z dálky to vypadalo jako jo. Že bych zašel za telefonem. Zajdu za telefonem. Ať vidím, co to dělá. Dobrá, nějaká vedlejší mise. Roadkill. Mr. Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone. Přilepený pod telefonem, dobře, aspoň se nebude půl hodiny vykecávat. Zabij ho dřív, než stihne doručit všechny pici. Musí na to pořádnou káru, pořádnou loď. Která vůbec nepojede, že? S nějakýho poslíčka s pizzama mám tady zabíjet. On je tady blízko. Uhni, sakra, Himmelhergott.
Vidíš, že jedu. Jsem si nevybral zrovna nejlepší auto. Ale... A dost. Dej to sem. No, konečně něco, co se hejbe. Že teďka nevím, kam mám jet. Se hejbe zase. Do prčic. Slepá ulice, já jsem si myslel, že si to zkrátím. V noci tady chodí v bikinách, to je hrůza. Asi je teplo. Takže tudy, a už bychom měl mít na dohled. Odbočuje doleva. Doleva, říkám doleva. Doprava. Kolik? 33 ještě zásilek. Překážejte, musím braždit. Na Fichtlovi, tak pojď dolů, padej. Tak. A ještě zajet. Ještě to nešlo. Tak. Tak se mi to líbí. No, dobrý telefon. Ten se mi líbil. Ještě by to chtěl nějaký, už tam není. Škoda. Tak si ještě zajedu za C-čkem. Ježiš, jak se mi to rozhodilo. Ale... Udržel jsem to na silnici. Asi nežije. No, nemůžu ho povozit. I když to byla ženská, tak nemůžu jí povozit. Vyjeklo to jako ženská. Tak to asi byla ženská. Cčko se jede tudy, sice protisměrem, ale to je v pohodě. Tohle jede dobře teda. To zase musím říct, že jo. Poldové. Takový úzký uličce. Není to Polda. To je taky Polda. Tak. Co je to tady? Svině. Nějaká svině. Treacherous svině. I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years. Now, his incompetence reaches new heights. It's only right. Nevím, co to má znamenat. Did he do it? It's the money that's important to me. Well, this kindness. Jestli mu tím krájí oběd nebo co? And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably. Jo, to mi dá. Use this. Motorovka. Aha, já budu řezat. Můžu uříznout strom. Nemůžu, to není vymakaný. Když tady zaříznu auto trochu. Bylo použitý. No, radši toho nechám. Ničí ho to, ale... Nebudu to pokoušet, hele, tady jsou nějaký garáže, tam bude něco zajímavého. Tam se ještě podívám, než pojedu. Co pak je to tady? Podzemní garáže. V těch bývá vždycky něco, co bych si mohl sesbírat. A nebo nějaká mise, co to je? To je lesk na tom autě, anebo je to nějaký... To je lesk. Křivej lesk. Nenavazuje na dveře. Už jsem si myslel, že to je nějaký speciální lak. Speciální auto. No tak nic, no. Tak jedu na misi. Budu řezat motorovku. Zahraju si na dřevorubce. Můžu jet rovně. Teď tady bude zatáčka. A pak doleva, řekl bych Konci doprava.
Životnost mám 100, si brát nemusím. Vestu bych nenašel. Předjíždí plnou čáru. Je normální? Tady už jsem boural přesně na tomhle samém místě minule. Mně se líbí vždycky, jak ve zprávách zdůrazňují, že když někdo přejede dvojitou plnou čáru, co si to dovolil? Jako kdyby, když přejede jednoduchou plnou čáru, jako kdyby to byl nějaký menší prohřešek. Jdeme dovnitř. Jo. Motorovka už se nese. No, ale nějaký tlustoušek. Má motorovku. No, teď ho tady budu nahánět, kdybych měl pistoli, jak ho odprásknu, je to. Tak. Mi nasedne do auta. To ani neskoušej, to je moje auto. Dobro to. Uhněte nebo vás rozřežu. Běží jak pako. Nemá nějaký moc dlouhý ruce, já mu je zkrátím. Tak, o sakra. Já to nebyl. On sám. Šel a najednou umřel, uříznout si ruce, nechte mě. Jít do lakovny. Dobře. A hele, co pak to tady máme? Miniami. A jednoho už se zbavím a nemusím ani do lakovny, ale já už jsem tady. No vlastně to jenom chce, aby mě to naučili, že se tady mám přes privát, cena je stov. Tentokrát zadarmo, jasně. Veliká hvězdička, zmizni, ne? Má zmiznout. Aha. To znamená, že když bliká, tak pátrání po mně bude obnoveno, asi když potkám poludu, nebo když něco vyvedu. To jsem si nestihl přečíst. To už zmizel. Dobrý, tak jdu ještě jednou za C-čkem. Co je to tady? Fichtl. Tam jezdit nebudu. Ceničko, to musím doleva. Během toho, co jedu, tak bych mohl tady udělat nějaký skok. Nikde. Já jezdím furt jinudy, než byly tam ty hezký skoky na ty střechy. Já nechci za Ačkem, to ne, vrtulník ne, fuj. Vůbec. Kdyby to aspoň nebylo na čas. Tady misi, takovouhle úplně šílenou. Na čas, ještě 7 minut, kdyby to bylo dones tam jednu bombu, jak neřeknu. Ještě 7 minut, takže člověk se tam 6,5 minuty snaží. Pokud nevyboukne hned na začátku jako já. A pak to nestihne, nebo umře. A může znovu. Proč ne? Dost času. Opakovat se minutovou misi. Což by normálně nebyl problém. Problém je, že je to úplně šílený. To ovládání. No já už jsem skoro tady. Radši to jemu tady po směru. Něco tam vyjelo. Tak. Byl někde ten vchod. No to bylo zatím vlastně. Vchod. Tady je dobrý, že vždycky mám na skladě nový auto. A dokonce tady mám na skladě i to starý. Tak, nával další misi. No, abych to takrát podpil, tohleto. Tommy, come and join me. Co to tam zase má? No. Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the station corruption.
Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual. This isn't getting me any closer to my money. Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue. Já tam furt chodím v těch nejdebilnějších oblecích, co existují. Musím zajít domů a přelíknout, co tam mi to snad dá ty základní aspoň. Tak nekecej a dělej, co chceš. Setkej se s kurýrem, no jasně, jsi mi mohl říct rovnou a nemusíš se tady vykecávat, že jo. Musím to mluvit taky druhou stranou, tam to myslím projede taky. Oldové, už vidím na dálku, ježišmarja. No, tak to nemohli už přehlídnout, tohle. Co mi, proč mi to bliká? Co se tam děje? Jasně, pokud potřebuji zbraň, jdi si koupit. To víme. Co zase? Značka strojelníků směřuje nahoru, to víme taky. Už tam to jsem dávno přišel, ještě než jste mi to vysvětlili. To je zase z druhé strany. Já všude přijíždím z té špatné strany. Tady se asi autem nemá jezdit, ale tady to vede někam nahoru a já tam musím, tak tam já jedu autem. Uhni, se nebojíš, jakože tady jezdím autem, tady plně prochází, není tady nějaký široký? Není, tady hubený schodiště, sakra. Já jdu trošku obráceně. Co s ním? Splašená ženská, neví kudy domů. Co máme jít? Pryč? Nenech utéct, no nenech utéct a nenech se zabít. Já ho sejmu. Takže tady jenom motorka. Dělej, nasedni aspoň na ní a jeď. Můžu střílet, můžu. Tak. Ha, ha, ha. Seber ty naváděcí čipy. Musím vystoupit. Dej to sem, nastoup. Nastup ty blbé, jeď. Přeď ho, dobrý jako nech, se na druhou stranu. Tady to klouže, dělou co děláte. Jau, ty. Dobře, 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 ne, ty jenom spíte. Ale já si to vemu radši, dej to sem, to bych nepřežil. Chtěl jsem vám utíkat, ale ne, nepřežil bych to, musím zdrhnout takhle. Tak tímhle se ale nepřelakuju, to mi nevadí, takže já jedu tam, kam mám jet, hotovo. Větičky, no. To ohnu. Tak. Dobrá životnost, mi naprd. Tady odbočka někde doprava. Žiši, to je vždycky. Hele, vlakovna, no to je pěkný, jo, jenže já mám boldy. Víte mi auto. Ježiši, pryč. Nemůžu se přelakovat ani. Náhodou najdu lakovnu a zrovna mám policejní auto. To je pech. Se ale neuznají. Mi řeknou, že se musím upavit poldu, že jo? Aspoň tady si vám teda jiný auto, když už nic jiného. Uznáte mi to? Uznejte mi to? Vystoup, sakra. Uznal mi to, dobrý. Už jsem se ale, že po mně furt půjdu. Jenom 500. Takhle si nikdy nevydělám na nic. No počkat. Další mise tady je hned. Proč jdu pryč? Tamhle je zbraň? Nás někdo otravuje. Dostaň se k telefonu. Vlastně nám se dostanu, ale teď nemám čas. Jsi nějaký filmový záběr. Tady furt chodím v těch debilních šatech. A teď už si asi nepřevlíknu, protože byl v misi. A zase je lepší chodit v debilní šaty a hrát misi, než tam pobíhat sem tam, jenom kvůli tomu bych se přemlíkl.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things. Mám na výběr. Asi si vemu radši normální auto. Plukovník ti v patrové garáži něco dá. Nějakou palebnou sílu. Nebo co to tam lelo. To zní dobře. Jsem si vybral tuhle cestu, nemůžu to vzít takhle zkratkou. Můžu. Ráda. Co je tudy? Projedu. Projedu. Když budu sledovat takhle ty kabely na střeše nebo nahoře, tak už jsem je dosledoval. Jsem tady. Tady je patrová garáž, takže tam musím někudy vjet. Co jsem to tady viděl? Nejsou to hadry? Jsou to hadry. Dej sem hadry. Konečně něco jiného na večírek. Furt lepší než to, co jsem měl. No, když tímhle už můžu žít. Tak, tady musí být někde vjezd, takže tam bude tady z té ulice. Nebude, jo. Tak tady odsaď. Podle mapy, tady. Tady je garáží. No, vezmeme si zbraň. A sakra. Hogging all the action, I see. Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use? I might just do that. The name's Lance, by the way. Tommy Versetti. Let's go. Hey, pretty thing, I'll show you. Co se mi do toho motá? Já pracuju sám. Sebral mi auto. A sedni, prosím tě. Kruger je útočná puška, se kterou můžeš ručně mířit z pohledu první osoby. Stiskni a drž del nebo pravý tlačítko myší na zamíření na cíl útočnou puškou, tak já to vyzkouším. To je ono. Tohle. No. Normálka. Nastup, jedem. A nepojedeme trapně, že cestou pro lidi, ale pojedeme cestou pro hráče. Kde je tady cesta náhodou sakra? Tady. Já jdu pořád jako v obráceně. Šipky na zemi ukazují, že mám jít jinam. Tak, no, tady už se mi to líbí. A teďka tady uděláme kokánek. Tady to se mi líbí, tady to hezky připravili. Takže z druhé strany, abych se pořádně rozjel. Takhle a hop. Nějak mě to nakoplo divně. To se mi nelíbí. Ale jo. Ne, tam určitě něco bylo. No, dobrý. Takže. Jedu někam. Tam se bude asi střílet, když jsem dostal zbraň. Konečně nějaká zábava. Tohle je dobrý auto. Ani nemůžu jet na plný kotel. Teďka už se o to snažím. Klasika. Vidět, že blázen se řídí po silnici a budou mi tam blokovat cestu. Zaparkuju. Můžu vlíst bez dveří. To jsem taky jednou dělal. Někde jsem to využíval, možná dokonce tady v těch GTAčkách. Že když jsem urval dveře, tak on je neodvírá a vyleze a naleze rychlejš. No, střelec, jasně. Mám na to kvádro. Ty jdi na střechu naproti, no, dobře, kádu na střechu. Když si vemu tu zbraň teda. Si vybírám zbraň a nestíhám koukat. A je, tohle si nějak trochu pamatuju. To jsem asi opakoval. Kaj odprásknu, ne? Cčko. Větší přesnost. Do prčic. Pánu, já si sem jenom takhle výjdu nahoru, jo. Tak. Jsi zlej? Asi jo. A nevím, kde je zlej.
problém, no. Budeš asi zlej. Budeš taky zlej. Budete zlí. Umři. Ještě něco. Tady. Bouchne to. No nebouchne, bouchni, dělej. No. A jak se mi to líbí. Ježíš, on mi sem spadne ten blatník, že nic nevidím. Ještě tady jsou někde. Hlava pryč. Ježíš, co je zase tohle? Nějaký fichtlaři. Ne, he, he. Don't just stand there, you pricks. Chase that Haitian dickhead down. Já nevím, jak se běhá. Já jsem ještě nezjistil, jak se běhá, sakra. Ještě si střílet motorky, já se střílet. Normálka, jenže tady se vysekám. A nedopadne to vůbec dobře. Dobře, tam seš. Umři. Seš mrtvej. Seš. Doufám. Ještě tě radši... Jo, v něj teče krev. Takže vemu kufřík. Dones kufřík Diazovi. Takže by se mi to povedlo na poprvý. Ani poldové po mně nejdou. Klídek. Asi musím vystoupit. Stej čeká klidně. Tommy. I see you soon, amigo, I think. Dej prachy. Shit. Where's that guy, Lance? No, aspoň tak. Jenom litr. Tady se hůř vydělává. Takže čím se sprintuje, se podívám konečně. Nastavení, ovládání, změna ovládání. Sprint, pravej shift, jo, opravdu jako. Mám šahat na pravej shift, mám třetí ruku, nebo co? Udělám levej shift. Pravý shift nebo levej shift, tak. Jak pak to vypadá? Nějaký ukazatel unavení? Nemám. Ale unavím se za chvíli, za jak dlouho. Už? Jo, jenom zpomalit. Ježíš, zase někdo otravuje telefonem. Ani vydejchat se nemůžu. I heard that prick on set, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich. No, chtěl by pomoct. Mě chtěl zajet? Ani nebrzděj, co to je za... To je nějaký speciální auto. Hej, my se mě nebojí? Já si to jdu uložit. Mám tam nový Dčko. Dej sem to auto, dělej. Hni sebou. Co to je? To největší popelnice teprve zastaví. To je hrůza. Ale tamhle mám telefon, ale já si to jdu uložit. Co mám vůbec za hadry? Moonbeam, hele, známý auto. Jo, tyhle ty. Teďka, když teda vlezu v baráku se převlíknout, tak tam budu mít ty základní hadry. A pomohlo by mi to od policajtu. Mám takový dojem, že by to by se přesně stalo. Známý auto, ale úplně stejně nejede jako v trojce. Abych potřeboval nějakou tu garáž zase objevil, jestli tady jdou sbírat auta, to mě bavilo. Jenže když budu dělat mise, tak na to jen tak nepřijdu. Protože ono je to vždycky schovaný. Někde bokem. Já jsem zase na druhé straně, že jo? No nejsem tentokrát, ta ikonka je tady. Růžový je to tady dost. No jo. Takže já si to
neuložím. Já se nejdřív převlíknu, když to musím až nahoru. Já, počkej, já použiju sprint. No, hned je to lepší. Tak. Obyčejně se převlíknu. Jo, takže teď jsem normální. A furt je to lepší než to, co jsem měl teďka. A úplně nejhorší je ten oblek golfisty. Takže se zpátky. Uložit. No ještě si stavím za Dčkem, protože mě to baví, takže ještě nechci končit. No, vemu si tohleto. Vypadá to staře, ale... hůř než ten Moonbeam to nepojede. Ale může to jít na druhou stranu, kam nechci. To mohl jsem si říct tady to rychlejší, ale... aspoň se pokochám cestou. Polda. Ale tudy se nedá jet? Nenacpu se tam? Nenacpu. Tady něco je. Tohle je podezřelý. Záchody. Ne. To není toilet. To je toilet. Aha. No jo, já se to ještě trošku porozhlídnu. Už tady nic nebude asi. To skončí asi smrtí. Zabij 20 členů gengu za 2 minuty. Co pak já je poznám? Motorovkou, jo. No jo. Tohle asi nebudou gangstři. Tohle vypadá jako gangstři. Hele, já mám takovou věc, potřebuji zkoušet na lidech. No jo, byli to oni. Jo, jednou jsem říznul a je po nich. Tohle radši nechci. Na večírek to jsem měl teďka. Tak kde jste další? Hele, oni ho oživějí. A já zase zaříznu. Tamhle jich je, jo. To bude maso. Tak. Zařízáme, rozřežeme, škoda, že nejdou rozpůlit. Hele, prachy. Já nemůžu sbírat. No to je podvod. Benzínka, škoda, že nejde odbouchnout. Co je tady oživuješ? Já tady pracně zabijím. Další hlouček. Tak. Jo, jsou tak blbí, že jdou ještě ke mně. Já jsem to dokončil, akorát jsem umřel. Ne. Tak to ale nemá smysl, že jo, jsem přišel o všechny zbraně. No nic, tak další misi dělat nebudu. Příště si to načtu. Abych to takhle nezvoral zbytečně. Ale aspoň jsem si zařezal motorovku. Byl docela zábavný. No příště budu pokračovat dál, ale budu to prokládat i dalšíma hrama, takže to nebude jako GTA 3, kde jsem jel všechny streamy jenom GTA 3. Tady občas hodím nějakou jinou hru. A jediný, co mi na tom teda vadí, jsou ty filmečky, které jsou strašně dlouhý, nudný, nebaví mě to, radši bych hrál a odbuchoval věci. No a pak mě taky bude čekat ten vrtulník, no to je hrůza, ale ten si nechám až naposled, až tady jiná mise nebude, protože to je šílený. No, takže se zatím mějte a příště se čau. Ještě musím počkat, až se mi to přepne. Až to můžu tady potom takhle přepnout a takhle zastavit vysílání. Takže čau.